Tak Adámku, najdeme si tady, dneska máme Total Body. Takže dneska je tento cirkus. Krásné dobré ráno, já vás zdravím u dnešního videa, jak vidíte, já začínám teda cvičit, máme po snídani, už mám i, jsem si dala kávu hrnek, Adámek, ten tady teďka skáče, lítá, jak jinak, ale bude určitě cvičit se mnou. No já doufám, že jsme se tady sešli v plném počtu, že vás bouře Sabina nijak neohrozila, že vám nic neponičila, u nás to bylo dost silné, fakticky, chvilkama jsme tady spolu, vždycky to udeřilo tak večer, přes den, taky byl vítr a déšť, ale večer to bylo nejhorší, to vždycky zesílilo. Měli jsme to tady teda dva večery, teď je třetí, tak nevím, jak to bude dneska, ale chvilkama nám to nahánělo strach, protože jsme tady vlastně obklopení novostavbama a tady ty dva domy nebo jakoby dvě bytovky se dostavují, takže tam mají dělníci na zahradě nářadí a taky tam je polystyren a ostatní věci, tak jsme normálně čekali, jestli třeba nám něco nevletí tady do okna a nevletilo, tak díky bohu. Přestěhovala jsem z balkonu naše květiny, které byly tady a už jsem je dneska dala zpátky na balkon, jenom jsem je posunula blíž ke dveřím, takže nejsou tam na tom kraji, ale jsou tady pro případ, že by to dneska večer zase ještě udeřilo. Co tady pořád máme, tak je ta chaloupka se svíčkou uvnitř, to jsem tady nechala, sob a koule. Soba a kouly dám už do sklepa, není třeba to tam dávat, ale chaloupka půjde zpátky. Jenom říkám, čekám, až přejde ten vítr, protože tady jde oddělávat střecha. Myslím si, že by ten vítr opravdu mohl s tím nadělat škody. Každopádně, my jdeme začít náš den teda cvičením, aby jsme se nastartovali a uvidíme se spolu potom, takže já jdu na to. Ty se mnou cvičí, tady? Jo, tak check it out. You nailed the workout. You nailed the cool down. T25 style. Keep up the good work. See you next time. Adam. Tak, pro dnešek hotovo. Adamku, já se jenom osprchuju a potom si budeme hrát, jo? Nemusím vařit oběd, což je super. Včera jsme měli totiž řízky kuřecí a mě hodně zbylo, takže je mám už obalené. Jediné, co musím udělat, je nasmažit a mám taky udělanou bramborovou kaši. Dneska je to úplně bez práce. Trochu štětec, na kterém teda mám jenom zbytky make-upu, ale nedávala jsem tam čerstvý make-up. Tak to do toho ksichtíku trošku dáme. Chceš pomeranč? And? Který? Tady ten, dobře, tak si dáme pomeranč. Adam má hrozně rád pomeranče. Ale když byl malý, tak nechtěl jíst pomeranče, jo? Ale změnilo se to. Tak mám naději, že se změní i ta situace s bramborama. Au, au, no musíš dávat pozor, když se používá nůž, ty nemůžeš mít nůž v ruce, ale kdyby náhodou si někdy Adamku našel nůž, tak to je au, au, to musíš dávat velké pozor. Tak Danti, jakou chceš mít, jakou barvu?
And jako? Yellow. Yellow? Jo. Jo, tak dám mi žlutou. Tady? Mama. Mama, no. Orange, ano, chystám ti pomeranč. Nachystám ti ho a půjdeme... Au, au, nůž. Au, au, nůž, správně. Nůž je au, au. To je velké au, au. Velké au, au. Velké au, au. Musí se dávat moc pozor, když máš nůž. Au, au. Hand, au, au. Ano, na ruku, ale nůž je všude, Adamku, au, au. Ten tě může pořezat nejenom na ruce. Jinak děkuji mnohokrát za ohlasy na nákup, kdy jsem byla... To bylo minulé video, že jo, ten vlog z nákupu? Aha. A kdy nemáme tam zrna. No, pojďme dát zrna. Strašně se vám to líbilo a jsem ani nečekala, že se vám to bude líbit ten vlog. Tak děkuji mnohokrát. Musíme tady dosypat. Chceš taky ještě jídlo? Jo, tak jsi měl snídaně, ale jestli chceš ještě jídlo. My jsme teď měli štrudl a včera jsem ho udělala teda s lískovýma oříškama, samozřejmě s jablkama, ale dala jsem tam i lískové oříšky a zbylo nám ještě tolik. Takže tam se fakt, tam se to zase žení, podívejte se na to normálně. Před chvilkou tam svítilo sluníčko a teď tam takto, no sněží v podstatě. Další štrůdl. Jo, tak já ti ho nakraju. Co jsi mi donesl? Mističku? Mám ti do toho dát štrůdl? Jo. Tak počkej, já ti teda to tady nakrájím, jo, protože ty bys jinak... No, by se ti to rozpadlo. Pojď, já ti dám do pusinky. Pojď, tady se to trošku odděluje. Já jsem tam dala tentokrát opravdu hodně. Dobré, že? Jak se říká? Koši. Ne, prosím. Thank you, ano, děkuju. Tak víš co, tady tak ti stačí. Já ti to dám na stůl a můžeš se sám brát, jo? Tam máš ten štrudlík. Wow. Wow. Au, au, chainsaw. Au, au, chainsaw. Tam pila. Ukáž? Je tam, holčička má pilu, ano, motorovou, chainsaw, správně. A co je tady to? A-a. Vysávač, a-a, ano, vysává se. Chlapeček? Cooking, ano, vaří. A správně, tak se vem prstíčkama, to je nejlepší, Adamku. Tak, výborně. No podívej se, jak začalo snížit Adamku. A to jsou... Pán je tam, ano. Tam. Ale to jsou takové ty velké vločky, že pokud to bude pokračovat, tak opravdu budeme moct stavět sněhuláky. Mama, OK. OK. Já jsem si vzala tatínkovi papuče. A pojď. Já nepotřebuju tam ty boty, jdeme jenom do prádelny. Tak to zmáčkni, jestli chceš. Aha, otevřelo se to. Nulu zmáčknus. Tak, nula. A jeden. Zajímavý postoj. Máš celou pusu od štrůdlu. Wow. Wow, zase tady má ta paní to autíčko, že? Jsi z toho fascinovaný kdykoliv. Sit, ano, tam se sedí. A pořád je to takové vlhké tady, takže já to budu muset ještě zapnout. Tady sundej si boty, my jsme se rozhodli, že si teď budeme za Adamkem vybarvovat, takže já si beru svoje omalovánky a své nádherné pastelky a zase trošku pokročím v tom svém obrazci. Řeknu vám, že to bude žirafa, pokud se nepletu. Au, au, co se stalo? Ale nic se nestalo. Tak jak je chceš? Chceš tady ty fixy nebo pastelky? Tady ty colors nebo tady ty colors? Jaké barvy? This. Ty si chceš dělat tady ty skládačky? Jo. Tak jo, tak si je dělej, já ti tady jenom vytáhnu papír. Tak, já jdu teda otevřít. Moc jsem nepokročila, abych vám řekla pravdu. Tady to je
zatím obrázek. Možná tam už vidíte trošku tu žirafu, tak to když se na to... Aha, krásné, no, taky tam máš obrázky. Hippo, ano, když se na to dívám, tak to jde vidět líp. No a tady ty moje pastelky, které mi přinesl Ježíšek. Ježíšek, no, já doufám, že ti to zase nebude Adamku lákat. Colors, Ježíšek přinesl colors. Ano. Ježíšek přinesl colors, já si to dám tady a to druhou si dám tady. Tak, dívejte na to, mám tady na výběr, opravdu na výběr a ty si tady kreslíš, no krásné. Krásně si to tam obtiskuj, je, tam je duch, že? Duch je tam, duch, podívej, ti ukážu, jo? Tady a musíš to pořádně přitlačit, tak? Duch. A je tam duch. Sedí hezky ta barva. Jo. Ahoj, dáváš si tam krásně pucličky. Já už tady mám nasmažené řízečky, nasmažila jsem 3, protože Paul jí normálně v práci, takže jemu na večeři bohatě budou stačit 2 a my s Adamem si tady to rozdělíme nějak na půl. Z lednice teda bramborovou kaši, která bude jenom pro mě, protože jak víte, Adam brambory nejí, ale minule jsem dělala domácí hranolky a ty potvora jedl, takže on nejí brambory vařené. Ale jako když se udělají domácí hranolky, tomu nevadí. Mám tady okurku, červenou papriku. Teď si to zakápnu tady tím balsamic vinegarem, protože to mám fakt ráda. Posolím, opepřím a to bude moje příloha plus trošku těch brambor. Aby zbylo polovi, tak já si dám tady tu jednu lžíci. Tam je... Bude stačit ještě trošku teda. Adamův oběd je tady, má tady okurku, má tady teda řízek a čtvrt a má tady tortelíny plněné sýrem a pestem, protože, jak jsem říkala, on ty brambory nejí a těstoviny má moc rád, takže to je jeho oběd. Takže tady mám čerstvé bylinky, které jsem si koupila, myslím, že to bylo v Lidlu, jo, v Lidlu. Tak si taky natrhám, takže bazalku a nějakou petržel, kterou si hodím na tu bramborovou kaši. Tady už je můj oběd, takže to vidíte, bramborová kaše s bazalkou a petrželkou, řízek a půl, druhou půlku má Adam, no a tady mám teda tu okurku a červenou papriku, sůl, pepř a balsamikový ocet. Takže já jdu na to, dobrou chuť. Já tady teď půjdu zapálit svíčku. Ano, Adamku. To je zapalovač, s tím se nesmí hrát. To může být velké au au. No, mám tady ty dvě vázy a já je teď využívám jako svícny, prosím vás, jo. Je to tam napsané, pár lidí mi psalo, jestli je to váza nebo svícen a je to tam napsáno, vidíte to? Váza, vase, váza. Dokonce Paul si myslel, že to je na svíčky. Myslím, že to vypadá fakt moc hezky. A ještě to vytváří takový krásný stín tady, především když je tma, tak to hrozně hezky vypadá, jak sluníčko. Tak myslím, že to byl dobrý kup, vlastně to využiju jak vázy, tak i lucerny, když nemám kvítečka. Co to udělá? Bude to plavat nebo se to potopí? Wow, to tam uvidíme. A co tady to, ta hvězda? Myslíš si, že star bude... se potápit nebo bude plavat? Tak, co bude? Ukaž. Potopila se, vidíš to? Další se potopila a tady máš ještě další zelené. Šup, plave, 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 plave. Jej! Wow. Podívej, takové krásné. Se naučil, co plave a co se potápí. Tak vaříš, vaříš, že, Adámek? Panem, tady máme víc. Wow! Wow! Podívej, další.
vodě. Tak, no sink a float, tady ty budou určitě float. Já tady se. Tak, šup. Uí, tak. Sink and float. Sink and float. Tak, tak co to dělá? Floating. Float je jako boj. Tak to plave všechno, vidíš? Tady to. Wow, the world floating on. Is there something here that will sink, Adam? Je tam něco, co se ti potopí, Adulko? Can you drop something? Yeah, will that sink? Oh, yeah. Yeah. Tak a protože Paul přišel už domů z práce, teďka je s Adamkem v pokojičku a hraje si s ním, tak já mám konečně čas promluvit na dnešní téma. Dnešní téma je pro mě úplně neočekávané, protože já jsem měla nachystané jiné téma, které ale bude v pátek, nebo není to téma, měla jsem vám ukázat ten velký nákup zase další. Ale vzhledem k tomu, že v minulém videu jste měli vlastně nákup věcí, když jsem byla na takovém tom svém jako dni volná sama pro sebe, tak jsem si říkala, že ty potraviny můžou počkat do pátku. A to téma mě napadlo z toho důvodu, že mi přišla před pár hodinami zpráva na Instagramu od jedné maminky, která je v docela jako takovém jako stavu, že neví, co by dělala, co by měla dělat, protože mi psala, že se vlastně před 5 lety odstěhovali s manželem do většího města za prací. Ona je na mateřské 2,5 roku a nějak nemá kamarádky, muž přichází domů až pozdě z práce. Ona tráví s tou holčičkou všechen čas sama. Nacházela jakoby sílu nebo prostě nabíjeli moji videa, ale už ani to nepomáhá a je velmi frustrovaná a v depresi z toho, že v podstatě je s tou malou na všechno sama a pořád jakoby nedostane se mezi lidi. Tak jsem chtěla promluvit právě na to téma mateřská, protože jak víte, já sama jsem na mateřské, Adam bude mít 3 roky. Na můj případ je jiný, já jsem chodila do práce od Adamového 1 roku, protože v Irsku se do práce chodit musí, ale chodila jsem jenom na víkendy. Každopádně si myslím, že i to strašně pomohlo takovému tomu psychickému stavu, že opravdu o těch víkendech jsem se dostala mezi lidi, neřešila jsem Adama, neřešila jsem prostě takový ten stereotyp, ale dostala jsem se mezi lidi. A chci právě promluvit o tom, že ta mateřská, jak si mnozí myslí, myslím si, že to je taková jenom jako nějaká fáma, že mateřská je jenom samé štěstí a pohoda a hraní si s dětma. Myslím si, že všechny ženy, které mají děti, ví, že to tak není. A nemyslím si, že existuje jedna žena, která by byla neustále jenom spokojená, šťastná a usměvavá na mateřské. Rozhodně si to nemyslím, protože podle mého to je něco, co neexistuje. Mateřská je samozřejmě super v tom, že strávíte čas s tím vaším dítětem, máte možnost o něj pečovat, sledovat ho, jak roste, pomáhat mu se vyvíjet a máte z toho radost, že vidíte, jak vlastně to vaše dítě i díky té vaší pomoci se zdokonaluje. Ale myslím si, že je důležité taky říct, že mateřská je taky hrozně osamocená, že je to období, kdy se v podstatě odevzdáte tomu dítěti a nějak určitým způsobem musíte změnit svůj život, protože najednou přestanete chodit do práce a všechno se to točí kolem toho dítěte. Že mateřská jsou i dny, kdy se cítíte fakticky jakoby na dně a sami a taky byste chtěli někdy ten čas jenom pro sebe, třeba i den, i dva, kdy byste si zalezli do postele, udělali si čaj nebo kafe, pustili si film a nemuseli každých 5 minut vstávat a kontrolovat, jestli se něco neděje, jestli náhodou se, já nevím, co stalo. Ale myslím, že všichni tady víme, o čem se bavím, že to není prostě jenom to štěstí a úsměv a vození kočárku, ukazování dítěte v kočárku a vykládání, jak je to skvělé, ale právě jsou to i ty chvíle a dny, kdy se cítíte sami, bez možnosti třeba vidět nějaké své bývalé přátele nebo kamarády, anebo už ty kamarády nemusíte mít a může na vás spadnout taková deprese, že jste jenom jakoby s tím dítětem doma a nemáte takovou tu dospěláckou interakci. Já přesto, že víte, že jsem doma s Adamem, v podstatě budeme tedy říkat ty 3 roky, když jsem chodila do práce, tak hned vlastně jsem začala, co nejdřív to šlo, začala jsem cvičit.
začala jsem cvičit a to bylo právě jeden z těch důvodů, protože jsem chtěla mít nějakou tu rutinu. Takže já myslím, že velmi důležité je stanovit si rutinu dne, i přesto, že jste doma s tím dítětem. Myslím si a věřím v to, že každá z nás má chvilku na sebe přes ten den. Určitě to není tak, že někdo řekne, nemám čas, mám dítě, nemám čas, mám dvě děti, nemám čas, mám tři děti. Věřím v to, že prostě ta chvilka pro sebe tam je a tu můžete využít jakýmkoliv způsobem. Ať už je to třeba ráno, kdy vstanete, tak byste se mohli upravit. Myslím, že je strašná blbost, co dělá hrozně moc maminek, že ráno vstanou a řeknou si, proč bych se měla upravit, proč bych se měla hezky obléct doma. Neříkám, že tady musíte chodit v džínách a v nějaké halence, ale dát si na sebe třeba i nějaké slušnější oblečení, upravit se, dát si trošku make-upu, učesat se a uvidíte, že se sami budete líp cítit. Pro sebe, ne pro okolí, pro nikoho jiného, i když víte, že budete ten den, celý den doma, udělejte to. Uvidíte, že budete mít lepší náladu. Je to pár minut a udělá to velkou změnu. Další, co bych jako tak doporučila, tak je fakticky najít si něco, co vás baví. Nějaký koníček, který můžete dělat třeba doma. Když, já nevím, děti mají takovou tu chvilku pro sebe, tak vy si můžete třeba vytáhnout ty omalovánky, které mám já. Je to takový relax, můžete si pustit hudbu, můžete si u toho omalovávat, vypnete, nemusíte se na nic soustředit, jenom na to, že omalováváte pětku zelený trojúhelník. Nebo si najdete nějaký jiný koníček, já nevím, háčkování, pletení. Baví vás dívat se na nějaké filmy, tak v té chvilce se můžete podívat na nějaký film. Já třeba taky mě baví, že jo, vytvářet stany na YouTube. To je jeden z důvodů, proč tady taky tvořím, protože mám takový ten svůj režim a vím, že něco produkuju i na té mateřské. Teď momentálně už za to dostávám i určitou odměnu, což je pro mě taky neuvěřitelné plus a strašně jsem z toho jako ráda, že i na té mateřské si teda můžu určitým způsobem přivydělat, i když ta původní myšlenka toho, proč jsem začala tvořit, a vy to víte, už jsem to několikrát říkala, nezačala jsem tvořit vlogy, byly to videa o tom, jak se žije v Irsku, nebo co máte dělat při příjezdu do Irska, tak byla opravdu jenom z toho, abych měla něco dalšího, co bych mohla zkusit dělat. Nebylo to proto, abych si něco vydělala. To až přišlo postupem času a v podstatě první 2,5 roku jsem to dělala zadarmo, jak někdo mi kdysi psal, že tady to dělám, protože z toho mám peníze. Kdybych to měla dělat pro peníze, tak ty první 2,5 roku by mě to v životě nevrátilo jakoby peněžně zpátky, jo? Protože tolik času, kolik jsem nad tím strávila a hodin, to vám nikdo nezaplatí. Takže dělat něco pro peníze, to bych myslím skončila po prvním týdnu. Ne, že bych u toho zůstala 4 roky, protože tento rok, myslím, bude tento kanál existovat 4 roky. Takže je třeba si najít takový nějaký bod záchytný, který budete mít a ke kterému se budete vracet, který vás bude bavit a ať už je to procházka do lesa s dítětem, já taky za Adamem chodím do lesa nejenom pro něho, aby byl spjatý nějak s tou přírodou, ale taky pro sebe, protože vím, že mi to pomáhá. Je dobré si najít nějaké kroužky, vím, že ne všechny maminky jsou takové, aby se cítili pohodlně v okruhu více maminek. Já sama jsem taková, že prostě se necítím moc dobře, když je kolem mě extra moc lidí. Měla jsem to tak vždycky, mám to tak i teď. Momentálně tady je to lepší, protože chodíme s Adamem vlastně mezi ty maminky ostatní, co tady jsou ostatní vojáci, mají své manželky, tak se scházíme. Ale třeba v Irsku jsem chodila do té skupinky každý čtvrtek. Tam jsem měla nějakým způsobem tu interakci s ostatníma maminkama, ale nejsem ten typ, že bych se nezávazně začala s někým bavit a vytvořila si takové to přátelství, že bychom jezdili třeba tenkrát s kočárkama a tak. Nejsem taková, věřím, že jsou takové i ostatní nějaké maminky, že to není jenom můj případ. Takže si dokážu představit, že ne každá maminka je taková, že by se hrnula někam do skupinky, že by se hrnula na nějaký kroužek s dítětem, protože by se sama necítila pohodlně, potom by nebyla sama sebou a přinášela to i na to dítě. Takže třeba najdete si něco jiného. Každý si musí vyzkoušet a najít to, co vyhovuje jemu, protože potom bude v pohodě a pak bude v pohodě i to dítě. Děti to strašně vnímají. Takže moje taková rada pro všechny, kteří čas od času na té mateřské tápou a
přemýšlí, že to není zase až taková lahoda, jak to zní a jak to vypadá v časopisech a z uší to slyší od, že jo, od různých těch celebrit a nevím koho, všichni se nad tím rozjímají, jak je to nádherné. Takže to má dvě strany, jako všechno, není to jenom všechno to nádherné. Chtěla jenom tak jakoby vás povzbudit a poprosit, jestli byste taky mohli napsat do komentářů, jak to řešíte vy, nebo jak jste to řešili, když jste byli na mateřské, abyste se cítili lépe, aby to třeba tady ta maminka, která nás sleduje, si mohla přečíst a nalilo jí to zase čistou jakoby krev do žil, nebo jak se tomu říká. Protože ono to někdy je fakt jako těžké, složité a pokud jste ve městě, kde nikoho neznáte, nejste typ průbojný, že byste se s někým chtěli seznamovat, tak můžete padnout do takového toho pocitu, že jste sami neustále v jednom a tom samém prostředí a může to na vás hrozně moc jako dolehnout a potom to začne samozřejmě ovlivňovat celou rodinu, nejenom vás, ale i toho muže, věřím v to a to dítě a tak dále. Takže já vám moc děkuju, že napíšete, protože věřím, že napíšete. No a asi tento vlog dneska ukončím. Děkuji za sledování. Pokud se vám video líbilo, tak budu ráda, pokud nám dáte palec nahoru. No a taky nás můžete sledovat na Instagramu nebo na Facebooku. Odkazy jsou dole v popisku pod videem nebo v informacích tohoto kanálu. Já už se na vás těším zase příště. Mějte se krásně a ahoj a nezblázněme se na té mateřské, protože přece jenom tady pro někoho musíme být.